Druhá světová válka se stala kolbištěm, kde totalita chtěla rozhodovat o osudech lidstva. Z tohoto hlediska můžeme účast československých parašutistů v boji označit za epizodu. Nicméně za epizodu významnou. Současná generace si při zmínce o válečných parašutistech většinou vzpomene na pojem, který vešel do naší i světové historie jako Heydrichiáda, nebo je ještě známější, co by atentát na Heydricha. Druhému označení se nyní bráníme, neboť tento význačný akt atentátem v pravém slova smyslu nebyl. Především se udál uprostřed války. Byl proveden vojáky na rozkaz a na vojenský cíl. Heydrich takovým vojenským objektem byl. Usiloval zaujmout špičkové postavení v nacistické hierarchii, ne-li samotnou pozici Hitlera. Je pravda, že v průběhu druhé světové války bylo zlikvidováno více nacistických pohlavárů a také bylo zničeno více obcí než Lidice a Ležáky. Zvláštnost této akce spočívala v jejím načasování. Útok na zastupujícího říšského protektora se odehrál v době, kdy Německo bylo na vrcholu své moci a Evropa téměř na kolenou. Nacistický mor se jí zmocnil od severního polárního kruhu až po africké břehy, od kanálu La Manche po Stalingrad. V tomto okamžiku sjel blesk. Byla poraněna nacistická pýcha. Byl předznamenán Norimberský soud, okamžik velkého účtování. Této z hlediska světového zápisu, možná nevýznamné epizodě, se proto dostalo prvořadé publicity. Sedm vojáků bojovalo nerovný boj v obklíčení proti 800 obléhatelům po 7 hodin. Jejich odvahu naše armáda v podstatě nedocenila, ačkoliv o něch 7 mužů v čele s nadporučíkem Opálkou zachránilo její část. Pro československou armádu byla Heydrichiáda pouze okrajovou záležitostí velkého světového dramatu. Parašutisté byli bráni jako skupina, která znovu a znovu obnovovala stále zraňované spojení exilové vlády s domovem. Vedli nerovný zápas v podmínkách, jež jiná vojenská jednotka neznala. Síť gestapáckých policejních služeben a konfidentů, síť volavčích odbojových vábnic, teror, strach, odmítání podpory obyvatelstvem, to šokovalo a sráželo často na kolena i ty nejodvážnější vojáky. Jak lze tento druh boje vlastně zařadit do kódu vojenských řádů? Proti gigantu moci a hrůzy stál parašutista, prostý voják, vlastenec, který neváhal nastupovat znovu a znovu do akcí, v nichž mu nekynulo nic víc než maximální životnost 6 měsíců. Tito stateční synové národa si přáli jedno, aby nebyli zapomenuti. Napsal generálmajor ve výslužbě inženýr Rudolf Krzák, příslušník výsadku Silika. Potřeba vysílat z Velké Británie do okupované vlasti parašutisty vznikla v okamžiku, kdy zásahy gestapa přerušily dosavadní spojení mezi domácí rezistencí a vedením zahraničního odboje, jež bylo vybudováno na počátku války. Pro československou vládu v Londýně bylo toto spojení zásadní nutností, aby mohla ve vztahu ke spojencům potvrdit svou legitimitu, aby měla možnost ovlivňovat domácí odboj, aby měla dostatek zpráv o situaci na domácím teritoriu a v neposlední řadě, aby získala důležité zprávy vojenského charakteru, které by mohla předávat spojeneckým zpravodajským službám a zvýšit tak svoji prestiž. Nejvýznamnější akcí parašutistů byl nepochybně úspěšný atentát na Reinharda Heydricha. Znamenal bolestné ztráty na životech a decimování domácího odboje. Ale zároveň potvrdil, že Československo právem patří mezi země bojující proti nacistickému Německu a upevnil tak postavení naší exilové vlády. Jaká byla specifická situace paraskupin? Nebyly to jen jejich mimořádně vysoké ztráty, téměř 50%. Parašutisté, ačkoliv příslušníci Československé zahraniční armády, byli ovšem v civilu. Nevztahovala se na ně Ženevská konvence a v případě dopadení nebyli chráněni mezinárodním právem jako zajatci. Také jejich rodinní příslušníci se často stali rukojmími. Nemálo jich nacisté popravili. Každý sebemenší prohřešek proti konspiraci, mnohdy i náhoda, zejména však systematická zpravodajská organizační činnost a provoz ilegální vysílačky, mohli kdykoliv vést k zásahu gestapa, což bylo umožněno působením konfidentů, které gestapo bohužel úspěšně získávalo převážně z řad zatčených příslušníků odboje.
Parašutisté sami měli možnost bojovat a určitou, byť minimální, naději uniknout z obklíčení, ale nesmírnou psychickou zátěží bylo vědomí, že za sebou nechávají rodiny, jež jim poskytly přístřeší. Proto se ještě dnes skláníme v úctě před těmi, kteří nás bez ohledu na strašlivé riziko ukrývali. Bez nich a bez statečných vlastenců, kteří pro nás zpravodajsky pracovali, bychom nikdy nemohli plnit uložené úkoly. Osudy parašutistů za války jsou převážně tragickými příběhy. Tragický byl však i jejich osud po únoru 1948. Byli jsme prohlášeni za imperialistické agenty a většina z nás, s výjimkou těch, kteří včas odešli do exilu, se na dlouhá léta ocitla za mřížemi. Major Jaromír Nechanský, parašutista známý z pražského povstání, byl dokonce popraven. Dlouholetému vězení neunikli ani mnozí naši spolupracovníci. Na to vše nelze zapomenout. A ještě něco bychom měli mít na paměti. V Anglii jsme všichni, Češi, Moravané a Slováci, s hrdostí nosili nárameníky s nápisem Czechoslovakia. Nebylo mezi námi rozdílu a vždy jsme se hlásili a hlásíme k tomu, že jsme Čechoslováky. Atentát na Heydricha provedli společně Moravák Jan Kubiš a Slovák Josef Gabčík. Za svou společnou vlast bojovali a společně za ní položili svůj život. Napsal Čestmír Šikola, radiotelegrafista skupiny Klej. V našich šlépějích a v našich stínech jsou sirotci, padlí tátové rodin, vystřílené rodiny, naše i cizí. Naše úkoly byly o to nešťastnější, že nevyhnutelné oběti naše i našeho okolí nebyly oběťmi pomyslné, vis major, válečné vřavy. Nýbrž my jsme byli nositeli boje v hlubokém zázemí, kde podzemní pracovník, partizán, parašutista byl nositelem činnosti, která za sebou nechávala krev a slzy. Bylo mnoho úkolů, které bylo potřeba vykonat v týlu nepřítele, na třetí frontě, na domácí frontě. Bylo málo mužů, kteří byli odhodláni tyto plnit, a tak výběr nebyl veliký. Byla zde jen silná důvěra a naděje, že ten veliký úkol splnil ten pravý muž. A tak odcházeli na tuto třetí frontu muži z východu i ze západu. Jedni dříve, druzí později. Nebylo třenic, nebylo rozbrojů, rozmíšek, žárlivosti. Byl jenom jeden veliký úkol, byl jeden strašný nepřítel. Z pamětního spisu Sdružení výkonných parašutistů druhé světové války vyslaných do týlu nepřítele s úkolem plnit zvláštní poslání.